já nevím, co to, jestli to budete... Já jsem tak najednou proti mně, že vy ho nebudete znát, ten jeden můj kamarád, a on teda, já nevím, on strašně rád, ono se stane, že člověk se někdy jako zatoulá a že jako potom, no ale možná, že taky, no zkrátka byl tak umazaný v ksicht, já když jsem ho viděl, on je jinak seriózní člověk, on jinak vypadá náramně tento, ale on snad si toho nevšiml a teďka proti mě jde, já myslel ze začátku, že, a teď na něj koukal a on se koukal na mě a jsem si tady na tom čeledu to bylo celý zavedl a on to opít a tady u toho jo, si to dělal a najednou teďka bodat, já jsem se bojil na ten opičí. Ega, Monce, já potom si myslím, jak... Teď máš na hlavě cizí ruku a... Já se si vzpomenu. Já když si na to vzpomenu, tu vidím, tam tu ruku. Tam si měl. Já snad mám tu bránici nebo podolnici, já nevím, co to je, ale Ježismarja, to je pobřešnice, to nemůžu. Já se naučil už veštane, já.
Já zase si vzpomenu. Já když si na to vzpomenu, jo, tu vidím, tam tu ruku. Tam si měl. Já snad mám tu bránici nebo podolnici, já nevím, co to je, ale Ježismarja, ty písnice, to nemůžu. Já se nám už veštane, já.